Na světě je mnoho balzámů, ale jen jeden je jedničkou na trhu. Pantene. Pomáhá v boji proti poškození vlasů a zároveň pomáhá obnovit jejich přirozený les. Pantene. Lesk vlasů plný zdraví. Nejprodávanější značka balzámu na světě nyní představuje svou nejnovější inovaci. Kolekci Perfect Layers pro sestřihané vlasy, kterým dodá pružnost. Pantene. Zazáříte.